Tak jo, čau čau, tak jsem se k tomu konečně taky dostal a odhodlal. A jdu se podívat na ten Valdův TTR R4 Rally Rare Sprint. Pepo, čau čau, zdravím, zdravím. Tak, měl jsem trošku nějaký takový žaludeční problémy, možná nervozita před startem, kdo ví. Tak se to trošku protáhlo. A jsem původně chtěl odstartovat trochu dřív, vlastně jsem chtěl odstartovat už včera, ale ono to trošku spadlo. A nic už učeká, ale já jdu mrknu na tebe, no. To, Jack je velká konkurence, no, to tím nic nenaděláš. Ale já už nemám čas jakoby zapnout to nikdy jindy, že jo. Podívej lidi potom, když tak z nějakého záznamu. A nebo máte multi Twitch, můžete koukat na Jacka i na mě. Já jsem koukal no, na Jacka chvilku předtím, než jsem to tady zapnul, tak jsem koukal, že tam zkoušel to VR-ko. Ale já potřebuju to odjet, no. Kdybych se k tomu dostal asi zítra, jedině někdy, tak jako kolem poledne. A což vzhledem k mým jako vstávacím zvykům v sobotu není úplně jistý. Takže uvidíme. No hrozná palba, no. Já jsem koukal tam některý ty rozestupy prostě na tom čele, jak to tam vypadá, jo, prostě jak je tam Standa, Šlof a Matis, prostě jo, Másla, ty tam jedou hrozný bomby, jo. Ta konkurence je hrozná. Čus Falko, čau čau. Konečně normální stream, na to VR se nedá koukat. Tak já na VR-ko ještě nemám a asi dlouho mít nebudu, takže u mě to bude ještě asi dlouho normální stream. Vlastně ani nevím, jestli bych to VR-ko chtěl, nechtěl, ono asi je to jako pěkný, ale já nevím, mě to pak třeba pro ten stream přijde takový, jakože člověk není tolik v tom kontaktu třeba, jako když jako furt vidíš zavřenýho v tom VR-ku nebo tak, no. Každopádně. Ale jinak samozřejmě je to určitě je to sranda, ale pro ten stream mi to nepřijde jako úplně top, no. Vlastně jako toho člověka v podstatě jako nevidíš. No, každopádně, já už jsem to zase někde určitě přejel, že jo. Když on je ten Valda malej, já než ho tady najdu. Jo, Falko, hele, já tomu rozumím, jako no, já tomu rozumím. Tady je, hajzlík malej. Není vidět. No možná, hele, možná ještě jako ne u toho, já si možná dám ještě jenom nějaký rychlej praktik, abych vyzkoušel, že jakoby po tom včerejšku je tam všechno tak nějak jako nastavený nějak normálně. A tady ta horná tam byla, myslím. Jsme s Falkem tvojí věrní fanoušci, no to já vám děkuju moc. To si neuvěřitelně vážím. A doufám, že dneska to nebude chlastací hra jako minule. Musel jsem to zdražit, jinak to nešlo normálně. To by byl hrozný spam. Dofíku, čau čau, dobrý večer. Jinak samozřejmě, jak jste si mohli všimnout, tak nepovedlo se mi 120. Bohužel opravit náš kurz. Dlouhá přes horizont, konec utáhne, a 70, ten skin se taky 6, jako úplně 140, nepovedlo. Takže přes horizont, 100, bohužel jakoby jedu s vypůjčeným autem nakonec, jo, který jsem si půjčil od nějakého italského týmu.
Takže bohužel tady ten round 1 bude bez vlastního stínu. Inflace berničku, no. To víš, no, nenaděláš nic, ale víš jak. Levá 5, dlouhá 50. Pravá 2, utáhne do kola, levá 5, řízní, pravá 4, 80. To bej. Pravá 5, levá 6, do, přes horizont, pravá 5, levá 5, utáhne, 70, levá 5, řízní, pravá 5, řízní, kope, bacha, bacha, kope, pravá 1, řízní, 100. Přes horizont, bacha, levá 2, utáhne do kola. Hlavně musím správně řadit, pravá 5, 140. Já furt mám ty tendence. To je i vina toho. Podle mě to je i vina trochu toho GT volantu. Jako. Do fíku, že seš to ty. Tak doplním tekutiny takhle před náročným závodem. Kope do pravá 2, utáhne do přes horizont 50, no, co jsem to říkal. 80, s tím řazením, jakoby já mám tendence do, prostě, přes horizont, bacha, 100, jak držím ten formulový volán, tak prostě s tím řadit jak z formulí. Levá 6, 40, pravá 5, kope do pravá 4, pravá 6, 60, levá 5, dlouhá, přes horizont, 70, klikaté, 100. Pravá 5, do, klikaté, levá 6, pravá 6, do, přes horizont, levá 6. No dobrý, hele, jako testík asi dobrý. Nebudeme to zbytečně prodlužovat, já jsem si chtěl jenom vyzkoušet, jestli mi jakoby všechno funguje, jestli to dá jet. Se snažil brzdit správně, docela to šlo, někdy tam prostě podržím, no. Já to mám stejný, no, a prostě někdy hlavně já se na to třeba soustředím třeba ze začátku a pak ten mozek prostě jak začne být třeba díl unavený, tak prostě sklouzne k těm špatným návykům zase zpátky, jo. A prostě musím si to víc jako asi do té hlavy dát. Že jsem byl zvyklý jezdit prostě hlavně ty okruhy a podobně, a tam zase v těch formulových třeba závodech se řadí úplně jinak, že jo. Tak Subaru. Máme to krásnou, myslím, celkově. Autku. No a Valašské Meziříčí, to je krásná trať, na který se dá v podstatě jenom ztratit, jo. Kde Valda Žehlička? No, Valda Žehlička je na jiném autě, no, bohužel, tady už Valda Žehlička není, ale to musíme na A8. Jedině až pojedu zase nějaký SRMko nebo ten Guards. Tvrdě, ale ten Guards už nestihnu odjet. To bych fakt musel zítra stát jako v 6 ráno třeba. Nebudu vstávat. No nic, jdeme na to, hele. Jdeme na to, Valašské Meziříčí. Tak, první start do
Valdova TTR Rally Rare Sprint. Já to ani neumím vyslovit. Je těžký jak Valdovi RZ-ty. Jo, tady vidíte, pan Navara mi půjčil tohleto auto. Bohužel jsme kvůli vandalismu nemohli použít naše vlastní auto, takže jsme narychlo sehnali prostě tohleto auto, který nám prostě půjčil Navara tým. Takže děkujeme moc a snad to půjde i s tím vypůjčeným autem. Tak. Můžeme jet? Jedna, ještě teď, rovně, 250. Levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, neřeš, pravá 2, zúží. Levá 2, do. Pravá 1, 50. Levý vracák, pravá 2, stop. Drž se vpravo, pravá 4, utáhne, zúží, klikaté, 50, pravá 3, 120, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 140, pravá 1, 200, levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, neřeš, pravá 2, zúží. Levá 2, do, pravá 1, 50. Levý vracák, pravá 2, 80. To mi tak došlo, že mi tady funguje signál? On se mi úplně vypnul normálně. Na to naskočí teď. Doufám. Drž se vpravo, pravá 4, utáhne, zúží, klikaté, 60. Pravá 3, 120, bacha, drž se vlevo. Retarder zleva, 150. Pravá 1, 200. Levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, neřeš, pravá 2, zúží. Levá 2, do, pravá 1, 50. Levý vracák, pravá 2, 80. Bacha, drž se vlevo, pravá 4, zúží, do, utáhne, levá 2, otevře, utáhne, 50. Pravý vracák. Drž se vlevo, pravá 2. Levý vracák. Cíl, dáme to ještě jednou. No, dejme tomu, no, trošku zaškobrtnutí jsem se tam kvůli tomu simhabu trošku zaseknul. Aktualizuj si SimHub, je nová verze. Aha, tak proto. Na tom okně SimHubu, tak jo, počkej.
Dali, čau, čau. Futuro. Jak jsi jel vůbec? Teďko nevybavuju, jak jsi na tom, šampíku. Tři, dva, jedna, jeď do pravá tři, levá pět, utáhne 40, pravá dva, 200. Proč to tam je? Realizovaný to je. Tak všechno musí udělat ručně normálně. Potrně, protože vrabčák. OK, OK. A teď už to bude. To bude všechno fungovat tak, jak má. No, to málo mě napadlo tam. Pravá 6, krátká, levá 5, skok 80, levá 6, 250. Levá mírná, opatrně, přes horizont, 80, pravá 3, utáhne, uvnitř pozor, most, levá 4. Levá 4, 60. Krátká, pravá 6, levá 6, pravá 5, přes horizont, opatrně, 80, levá 2, pravá 6, 100. Krátká, levá 6, pravá 2, levá 2, pravá 2, 100. Pravá 2, 120. Krátká, pravá 3, do, levý vracák, pravá 2, 60. Klikaté, pravá 3, 60, pravý vracák. Levý vracák, zúží, 120. A já jsem si blbě kopnul na brzdu. Ne, zase kokain vedle mě levá hned, 2, 80. Klasika. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, do, pravá 2, na šotolinu, 100. Levá 6, 120. Pravá 6, do, přes horizont, do, levá 6, 100, drž se uprostřed, levá 4, 100. Krátká, levá 4, 50, opatrně, krátká, levá 5, do, pravá 3, do, přes horizont, klame, levá 5, pravá 4, krátká, pravá 5, pravá 5, utáhne, pravá 3, levá 2, 60. Pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 2, 100. Levá 2, rozšíří, 60. Levá 4, dlouhá, plnej, 180. Krátká, pravá 3, plnej, 150. Levá 5, dlouhá, utáhne, 80. Pravá 5, 350. Přes horizont, do, pravá 5, plnej, drž se vpravo. Cíl, dáme to ještě jednou. Zase, perníček a kokain. Nerozlučná dvojka za sebou zase. Klasika. A 25. Tyjo, na to, že jsem první mezičas byl nějaký 42. Tak tam asi hodně lidí chybovalo někde v tom lese, si myslím. Martine, čau, čau. Kolega tě tady pomlouvá. Příště to vyjde, jo. Good luck příště.
Mě tam vypnul ten dřevěný kolík, no. Asi vím, který, jo. Jsem taky měl tu čest. Tak. 25. místo. Snad 4 na prvního, no. Na to, že na začátku jsem tam měl takový problém. 45, 25. To jde. To se ještě rozjede, hele, to se rozjede. To tam Standa a Valda už nestačí, no, tyhle, jsou tady noví žraloci. Konkurence stoupá. Já upřímně, jako když vidím, jak to tam jezdí kluci, jo, nahoře, tak jako já budu rád asi jako za každý bod tady v tom šampíku. Marceli, zdarec. Já tě porážím, jo, já jsem si ani nevšiml. Dneska je to VRC, FRVR, celkově 54 a v rally 29 zesta. No vidíš, Martine, ono to půjde. No, bodíky už nebudou jen za dojetí. Už člověk bude muset jako opravdu podat nějaký výkon taky k tomu. Ne jako, že dojedu, mám body, no. Chtěl jsem byl pod tebou, ty jo, tak já jsem zrovna nekoukal. Ale to je teprve druhá RZ, víš co. A zase je to super, že nás jede jako tolik, jo. To jsem ani nečekal. Jo, že bude tolik jakoby jezdců. Máme vlastně 45 jezdců na startu a ještě to vlastně nejsou úplně všichni. Minimálně o jednom vím, že ještě nejel vůbec a pojede. A je to úplně super, jako jo. Je tohle ta online blbnoucí RZ, jo. Je to bys, doufám, mě by se to snad jako týkat nemělo, jo. Já tam všechno stažený úplně. A nikdy jsem jako ten problém jako neměl tady. Jo. Retarder zleva, utáhne 140. Přes horizont, 250. Pravá mírná, do kope, pravá 2, neřeš. Retarder zleva, 250. Levá 6, 100, pravá 5, řízni, opatrně, kope, 200, levá 4, řízni, opatrně, kope, pravá 6, 70, pravá mírná, do, levá 4, řízni, do, kope, pravá 4, rozšíří, 140, pravá 6, 250, pravá 6, řízni, kope, levá mírná, 120, kope, brzda, do, levá 6, pravá 4, neřeš, kope, levá 5, řízni, levá 4, neřeš, pravá 5, řízni, pravá 3, neřeš, kope, levá 4, řízni, kope. Levá 4, řízni, kope, levá 5, řízni, kope, pravá 6, kope, levá 4, neřeš, kope, levá mírná, opatrně, pravá 4, možná, 180. Do prdele. Jo, ještě že tak.
Pravá mírná, 80, levá 5, řízni, kope, 80, opatrně, pravá 2, možná, 70, levá mírná, 100. Už jsem myslel, že jsem mrtvej. Pravá 6, řízni, 60, levá 5, řízni, kope, no, ale, 60, skok, do, pravá no, 6, řekneme si to potom. Skok, 80, opatrně, levá 6, řízni, přes horizont, kope, 200, pravá 6, řízni, přes horizont, kope, 40, levá mírná, 70, přes horizont, 70, pravá 6, řízni, kope, 150, levá 6, dlouhá, 160, opatrně, skok, možná, 140, kope, kope, 50, bacha, pravá 6, dlouhá, utáhne, přes horizont, 250, levá 6, 120, kope, 30, pravá mírná, 120, přes horizont, drž se vpravo, do, pravá 6, levá 6, možná, kope, 150, pravá 5, 120, most, 180, bacha, pravý vracák, neřeš, 60, levá mírná, 150, pravá mírná, kope, 100, levá mírná, řízni, 350, pravá mírná, přes horizont, opatrně, pravá 4, dlouhá, rozšíří, 120, levá 6, utáhne, 100, levá 4, zúží. Lovek dodává cíl do zatáčky. To je fakt nápad. Fuj, ty brďo, no. Tak to byla krizovka, dobrá, ale ty slova, co jsem říkal na začátku, jo, že se mi to nestává, tak přesně v tom místě, tam, kde jsem naboural, tak mi to přesně ve chvíli, kdy jsem šel na tu brzdu, tak mi to jakoby trošku jakoby kouslo. Ono to možná nebude na tom streamu, to možná nebude ani vidět, ale bylo to tam a pak ještě chviličku potom, jak jsem vzal prostě nějakou tu hlínu a byly tam ty částice z té hlíny, tak v tu chvíli, tak se mi to trošku tak jako pokousávalo, maličko. Úplně tak jako neznatelně skoro, ale maličko jo. Ale já jsem jí vlastně jel včera nebo předevčírem, teď už nevím. Zkoušel jsem si přesně napsat rozpis taky jednou na nějakou věc a tuhlectu jsem si zkoušel a v tom praktisu to bylo úplně v pohodě, jakoby a nikdy se mi to jakoby nestávalo tady, nebo zase jsem jí nejel tak často, jo, jel jsem jí párkrát, ale v tom praktisu to jelo úplně v pohodě a tady v tom onlineu teďko to tam jako maličko to tam je prostě, no. Něco na tom bude. Jako ono to bylo takový jako malinko, jenom fakt to bylo jako malinký seknutíčko, jako jo, ale ovlivní tě to. A já zrovna i tuhle tu zatáčku přesně jsem si v ní i udělal tu poznámku tam, abych si tam dal jako bacha a vím o ní, vím, že jsem jí jel včera a vím, že tam jako ten problém je, to není tak, že bych nevěděl, že tam to zatáčka nebude a napravil to tam, jo. To nevadí, hele, důležitý je, že mi přežil chladič hlavně, jo. No, takže držím 25. místo. Štěstí máme zrovna krásně servis tady, takže to ani nebude moc stát. Dojedeš to dnes komplet? Pokusím se, když to bude, tak to dojedu komplet. Já moc nejsem na to kouskování a když už prostě k tomu sednu, tak to odjedu celý. Hlavně, kdybych to ještě zkouskoval, tak nevím ani zítra,
Zítra, jak budu mít pořádně čas. Já to prostě tak nějak to, no, já to prostě tak nějak jako rád odjedu v tom jednom kuse. Dokonce i mám to spíš tak, že pokud to tady není nějaký extrém jako SRM, jo, tak většinou spíš k tomu konci mám pocit, jako, že se jako zajedu a třeba tu druhou polovinu jedu potom líp většinou. Tak jo, hele, jdem na to. Hej, zátoň. 3, 2, 1, jeď. Levá 6, 80, pravá 6, kope, 80, opatrně, skok, drž se vpravo, 180, pravá 5, utáhne, 100, pravá 3, rozšíří, 100, levá 6, 140, pravá 5, dlouhá, 160, opatrně, levá 2, 100, opatrně. Levá 5, skok, drž se vlevo. Pravá 4, utáhne 2, dokola, kope, pravá 4, dlouhá, 120. Levá 6, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 80. Přes horizont, levá 6, neřeš, levá 4, 120, brzda, levá 4, kope, most, 80, levá 4, hodně utáhne, 100, poloviční, pravá 5, krátká, 80, pravá 3, dlouhá, 100, opatrně, levá 5, krátká, most, levá 1, zúží, poloviční, utáhne, přes horizont, opatrně, pravá 1, dlouhá, dokola, kope, 120. Bacha, bacha, levý vracák, dokola, most. Pravá 5, pravá 4, přes horizont, levá mírná, 80. Levá 6, opatrně, pravá 6, levá 6. Řízni, kope, opatrně, pravá 6, 70, pravá 6, kope, rozšíří, 120, pravá 6, přes horizont, 100, opatrně, pravá 4, drž se uprostřed, levá 4, přes horizont, 80, pravá 5, velké hrboli, brzdí levou, pravá 5, utáhne, 200, opatrně, kope, pravá 5, levá 5, rozšíří, 350, drž se uprostřed. Opatrně, pravá 5, 70, levá 4, brzda, pravá 1, kope, most, 120, bacha, utáhne. Levá mírná, skok, možná, 100, levá 5, poloviční, 150. Bacha, bacha, velký skok, drž se vlevo, skok, most, 120. Pravá 5, dlouhá, bacha, bacha, drž se vpravo, pravá 3, most, levá 3, zúží, přes horizont, venku pozor, pravá 6, rozšíří, 250. Levá 5, poloviční, přes horizont, 120. Pravá 6. Pravá 5, krátká, 70, pravá 5, krátká, bacha, bacha, pravá 3, utáhne, do, levá 3, těžká, skok, zúží, pravá 2, levý vracák, pravá 5, zúží, velký skok, most, do, pravá 2, levá 6,
Levá dva, cíl. Dáme to ještě jednou. No. Dejme tomu, tyjo, ale mohl bych to zajet i líp, tohleto. Tam jsem v některých těch pasážích rychlejch jel trochu po sraně. Ty vole, pan Neuron se přišel podívat, nekecej, ty vole. Nazdar, Carlos. Asi mě vypátral tady, jo. To je tajný stream jenom pro vyvolený to. Vyvolený relíjezdce, jo. Budeš si muset pořídit volant taky. A vlastně můžete to brát jako to, můžete to brát jako třeba pracovní setkání tady s Falkem. Jo, ale 21. no. Tohle mohlo být lepší, to je zase. Hele, kokain je na přeskáčku, ty tady se šerifem. No ne, ale kokain mě nemůže porážet. To by nešlo. Já si už tuším, o koho jde, ano. Tušíš správně, Falko. Falkeři přes Discord. Já se držím raději zbraně. No ty brdě, já už na ty zbraně moc nejsem, no. Mě z toho bolej ruce, já mám tu pravačku nějak v háji a ty dlouhý seance na těch hrách mi dělají už trošku problém, no. Já potřebuji volat. Víte, už jsme tuhle trať úplně zřadili. Ty tam máš Víťu, jo, někde. Výborně, tak ho pozdravuj. My ho mohli taky někdy někam vytáhnout. To bychom mohli někam vytáhnout. Já jsem furt chudej. Donaty nechoděj, víš co. Hraj střílečky na volantu, hele no. To bych mohl zkusit, hele, jako content dobrý, jestli. Jedna, jeď. Levá mírná, 120. Levá 6. Levá 5, 100. Pravá mírná, 100. Pravá 5, minus 100. Levá 4, minus 250. Pravá mírná, 180. Bacha, pravá 2, utáhne, pravá 4. Tady kameruješ ty. Levá 4, 60. Levá 1, dlouhá, drž se vpravo, 180. Do píče! Kokot, hlavně, že si tam vyhledáš tu poznámku. A jinak jsem úplně v klidu. Levá 2, 200. Pravá 5, 200. Bacha, pravá 2, zúží, 100. Levá mírná, 100. Bacha, pravá 3, řízni, levá 3, utáhne, zúží, 100. Ale dobrý, jede to, nevaříme. Nevaříme, nehoříme, nic, pohoda. Přes horizont, 250. Levá 6, pravá 5, 100. Pravá 4, 80. Bacha, pravá 6, do, skok. Levá 3, plus 200. Levá 5, utáhne, kope, 80. Pravá mírná, 250. Minima, čau, čau. Přes horizont, 250.
pravá 6, bacha, pravá 4, pravá 3, levá 3. Levá 4, 70. Levá 4. Pravá 3, řízni, zúží, 70. Ale fakt to nevaří, tě, tak to teda čumím jako. Takový dvě pekla už jsem dostal a... Bacha, retarder zleva, 70. Levá mírná, 100. Levá mírná, 120. Pravá 5, dlouhá. Přes horizont, 300. Retarder zprava, 60. Levá 6, 120. Pravá 5, poloviční, 100. Pravá 2, řízni, 50. Pravá 3. Levý vracák, 350. A skoro no. V tréninku to bylo lepší. Levá 2, dlouhá, dokola. To je svině. Pravá 2, řízni. Přes horizont, 200. Bacha, pravá 3, utáhne, 60. Pravá 5, dlouhá, 120. Levá 4, mínus, neřeš, 200. Přes horizont, do, levá 5, do, levá 3, kope, 140. Pravá 1, dlouhá, dokola. Levá 3, řízni, 80, bacha, pravá 3, utáhne, zúží. Cíl. O, díky bohu, ty brdio. Tak to jsem nežral, tohleto. Taková petarda, ale idiot, kdybych si tam nenapsal tu poznámku, ale že tam ten blbeček je, víš co, ale... Že jsem to včera jsem to jel a... Dělal jsem si ten rozpis, ne? A nevadí, ty brdě, je to dobrý, jako na to, jaká to byla petarda, tak je to dobrý, hele. Tady mě nasral šlof a dal mi půl vteřiny. Ale on jede hrozný bomby, já nechápu, co on jede tam, jako za... Tak si dáme Liptákov, no, opatrně. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 2, dlouhá, utáhne přes horizont, do, levá 5, levá 1, 40, pravá 1. Levá 3. Pravá 6, dlouhá, utáhne 3. Pravá 5, utáhne. Levá 5, přes horizont, 60, levá 2, rozšíří. Pravá 3, do, pravá 2, 70. Pravá 3, utáhne, 70. Bacha, levý vracák, kope, 80. Pravá 4, přes horizont, levá 5, pravá 2, dlouhá, 50.
Je to trochu sklidnit. Je to nějaké divoké. Opatrně přes horizont, levá 4, utáhne. Pravá 2, dlouhá, dokola, 40. Levá 5, 60. Pravá 5, 70. Skok, 70. Pravá 1, dlouhá, otevře, tady není odbočka vlastně. 120. Levá 6. Levý vracák, 120. Pravá 6, utáhne přes horizont, 80, levá 6, utáhne přes horizont, 60, krátká, pravá 4, 80, přes horizont, do, krátká, levá 3, neřeš, pravá 2, utáhne, do, levý vracák, na šotolinu, kope, pravá 2, horizont, levá 2, řízni, přes horizont, levá 5, utáhne, pravá 4, opatrně, pravá 3, stop, pravá 6, stop, pravý vracák, 140, drž se vpravo, levá 3, zúží, 70, pravá 4, rozšíří, 70, přes horizont, 100, levá 6, 50, bacha, bacha, krátká, levá 4, pravá 3, utáhne, do, levá 3, dlouhá, 120, opatrně, retarder zleva, pravá 4, rozšíří, 120, krátká, levá 6, 120, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, drž se vlevo, opatrně, pravá 2, neřeš, přes horizont, tady. Pravá 5, levá 1, dlouhá, na šotolinu, levá 4, do, pravý vracák, rozšíří, pravá 6, levá 4, přes horizont, stop, krátká, levá 2, zúží, pravá 4, dlouhá, otevírá, 80, levá 4, opatrně, retarder zleva, pravá 4, rozšíří, 80, pravý vracák, na šotolinu, kope. A už je tam cíl, už je. Cíl. Jo, porazil jsem Falka. Porazil jsem Falka, to je. Je úplně jedno, jak jsem to jel, porazil jsem Falka, mám radost. Zase Kokeš, no, to je nerozlučná dvojka s Kokešem. Prostě kokain a perníček patří k sobě, no, bohužel. Nenaděláš nic. To je prostě zákon přírody. Tady jsem dělal hodně, Chvalko, mě to nezajímá, že si tady dělal hodně chyb, já jsem tady před tebou a to je úplně OK, já jsem taky dělal hodně chyb, ale udělal jsem o 2 vteřiny chyb méně než ty, což mě těší. Podívejte se na něj, jo? Furt bude tady u mě. Kolik tady máme? 41 lidí, jo. Tak to je docela dobrý, ještě to 23. S tím se pořád dá ještě jako, hele, kolik je vlastně bodovaný? 20 je bodovaná, mám pocit. Asi jo. Top 20, jasný. Takže šance žije. Olševa, no, ty brděl, tady. Tady hlavně nedat ten blbej kát.
Jak by to mělo být v pohodě. Při stabilní tempo budeš v cíli mnohem výš, no jasně no, ale musíme jít bez SSRka hlavně no. Ne, já jsem se na tý předtím jsem se nějak tam jako rozvášnil po tý crashce a musel jsem se trošku jako uklidnit. Rovně, pravá 6, pravá 5, řízni 180. Pravá 2, 70. Pravá 2, zúží 70. Přes horizont 80, opatrně, drž se vpravo, do klikaté 80, pravá 2, pravá 6. Pravá 5, řízni 160. Pravá 2, 70, pravá 2, zúží 60. Přes horizont 80. Drž se vpravo, opatrně, do klikaté, 80, pravá 2. To je blbka. Pravá 6. Pravá 4, řízni 160. Bacha, levá 2, hodně utáhne, 50, pravá 2, zúží. Levá 5, dlouhá. Pravá 2, řízni, opatrně. Pravá 5, dlouhá, pravá 5, levá 3, do, pravá 5, klikaté. Drž se uprostřed. Pravá 6, neřeš, pravá mírná, 50. Opatrně, pravá 4, zúží, pravá 4, rozšíří, 250. Ty debile, co děláš? Pravá 4, rozšíří, 250. Drž se vlevo. Pravá 4, levá 4, pravá 5, zúží, 180. Pak retardé, no ale co to potom, no. Drž se vpravo, do, skok, 70. Přes horizont. Drž se vlevo, opatrně. Pravý vracák, zúží, levá 3, neřeš. Levá 3, neřeš. Je to tam nějak dovéz. Oh, ještě že tak. Oh, dobrý, to už je za cílem, to mě nezajímá. Je za cílem, to už není důležitý. Jasně, Pepo, to je show pro diváky, přesně tak. To mě dve, že jsem to tam teda to takhle nezvládl potom. To mi to kouzlo do toho sloupu víc, než jsem víš nevíc. Ale teda no. Možná trošku jiný povrch, než jsem měl natrénováno zase. Jako předem natrénovaný, jako už jsem jí párkrát jel tuhle cestu, no. A vím, že jakoby, když jsem tady jako hodně bloudil, takže jsem si ji jako fakt projel, abych věděl kudy jet a ona je kraťoučká, takže si ji zapamatuješ snadno, že? Teď já přestanu sledovat, jsem víc nervózní, než když jedu, a to ne. Vražďovice Komušín, ano. Tak. Tady jednou bylo dneska. A skruž vyškolí rychle, no.
3, 2, 1, jeď do pravá 3, levá 5, utáhne 40, pravá 2, 200. Pravá 6, krátká, levá 5, skok 80, levá 6, 250. Levá mírná, opatrně, přes horizont, 80, pravá 3, utáhne, uvnitř pozor, most, levá 4. Kuda posránka, ale 60, asi to těch mostů bojím prostě. Krátká, pravá 6, levá 6, pravá 5, přes horizont, opatrně, 80, levá 2, pravá 6, 100. Krátká, levá 6, pravá 2, levá 2, pravá 2, 100. Pravá 2, 120. Krátká, pravá 3, do, levý vracák, pravá 2, 60. Klikaté, pravá 3, 60, pravý vracák. Levý vracák, zúží, 120. Diváka ne. Levá 2, 80. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, do, pravá 2, na šotolinu, 100. Levá 6, 120. Pravá 6, do, přes horizont, do, levá 6, 100, drž se uprostřed, levá 4, 100. Krátká, levá 4, 50, opatrně, krátká, levá 5, do, pravá 3, do, přes horizont, klame, levá 5, pravá 4, krátká, pravá 5, pravá 5, utáhne, pravá 3, levá 2, 60. Pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 2, 100. Levá 2, rozšíří, 60, levá 4, dlouhá. Plnej, 180. Krátká, pravá 3, plnej, 150. Levá 5, dlouhá, utáhne, 80, pravá 5, 350. Přes horizont, do, pravá 5, plnej, drž se vpravo. Cíl. Ten si takhle už bude mít kulaťák, no. Jako asi jo. Jack jede na kajaku, jo, ale to asi ne, to asi je nějaká jiná rally, ale. Aha, pan Kokain, čau, nazdar. Jinak připijím na Martina. Ale už jsem tě zase Kokainé párkrát takhle to načapal, že mě sleduješ normálně. Ty někde vedle tebe. Teď zrovna ne. Teď jsi až tady, no. To mě jako mrzí, no. Já si tě pohlídám. Mechanice přiší. To je zase ta sekací, že jo? Bacha na to.
Jak dopadly ovále? Jsem koukal, že jsi jel nějaký ovále tam. Kolikátý je to lek? Ježíš, teďko je to třetí, mám pocit. Myslím, že třetí. Tady jsem s tím praštil, no, tady s tím praštilo asi víc lidí, mám takový pocit. Tři, dva, jedna, jeď, rovně, 250. Retarder zleva, utáhne, 140. Přes horizont, 250. Pravá mírná, do kope, pravá dva, neřeš. Ne, to je svině. Jo, ale hele, vidíte to už tady. Teď, jak jsem tam zahrávnul ten prach nějaký, tak to začalo jako maličko se kousat. Tam asi mám nějaký ty částice nebo něco takového blbě. Levá 6, 100. Pravá 5, řízí, opatrně, kope, 200. Levá 4, řízí, opatrně, kope. Pravá 6, 70, pravá mírná, do, levá 4, řízí, do, kope. Pravá 4, rozšíří, 140, pravá 6, 250. Pravá 6, řízí, kope, levá mírná. Levá mírná, 120, kope, brzda, do, levá 6, pravá 4, neřeš, kope. Teď hlavně ten levá les tady 5, přežít. Řízí, levá 4, neřeš, pravá 5, řízí, pravá 3, neřeš, kope. Levá 4, řízí, kope. Levá 4, řízí, kope. Levá 5, řízí, kope. Pravá 6, kope. Levá 4, neřeš, kope. Levá mírná, opatrně. Pravá 4, možná, 180. Pravá mírná, jo, teď, 80. Teď, zase. Levá 5, řízí, kope. 80, opatrně. Pravá 2, možná, 70. Levá mírná, 100. Pravá 6, řízí, 60, levá 5, řízí, kope, 60, skok, do, pravá 6, 30, skok, 80, opatrně, levá 6, řízí, přes horizont, kope, 200, pravá 6, řízí, přes horizont, kope, 40, levá mírná, 70, přes horizont, 70, pravá 6, řízí, kope, 150, levá 6, dlouhá, 160, opatrně, skok, možná, 140, kope, kope, 50, bacha, pravá 6, dlouhá, utáhne, přes horizont, 250, levá 6, 120, kope, 30, pravá mírná, 120, přes horizont, drž se vpravo, do, pravá 6, levá 6, možná, kope, 150, pravá 5, 120, most, 180, bacha, pravý vracák, neřeš, 60, levá mírná, 150, pravá mírná, kope, 100, levá mírná, řízí, 350, pravá mírná, přes horizont, opatrně, pravá 4, dlouhá, rozšíří, 120, levá 6, utáhne, 100, levá 4, zúží, cíl, dáme to ještě jednou,
Nesnáším cíle do zatáčky. Fuj. Sofa, čau čau. Tvoje oblíbená RZ-ta, tohleto. Vy mě zase uchlastáte. Falko, na tebe, jo? Jednou, dvakrát, třikrát. Dívej, kolik tam máš těch bodů? Nedal. Vyhovátka. Bez vás po sferu. To je zase volé na celý půl litr. Jak jste si tam načítovali ty body? Nemůžete mít tolik bodů přece. No ale řeknu vám, minule mi nebylo úplně dobře, jako když jsem šel spát, nebudu vám lhát, jo. A možná to bylo tím, že jsem jako na asi 2 litry vody potom dal ještě jako panáka Jacka a bylo to asi ve 4 ráno, jo. Ale nebylo to úplně ono, jako no. Moje trávení taky už není, co bývalo. Zátoň. Jdem do toho, hele, to peklo. Nechanice přešín, nebo co to bylo, to jsem přežil. Tabe, čau. Ty ještě budeš podporovat v tom. To není možný. Já už to nepočítám normálně. To budu muset vymyslet něco jiného taky. A všechno po pořadě, všechno bude. Let's go. Žaludek na vodě zase. 3, 2, 1, jeď. Levá 6, 80. Bych chtěl, abych se napil, abych měl těžší 6, auto, abych kope, potom nestačil. Opatrně, skok, drž se vpravo, 180. Pravá 5, utáhne, stop. Pravá 3, rozšíří, stop. Levá 6, 140. Pravá 5, dlouhá, 160. Opatrně, levá 2, stop, opatrně. Levá 5, skok, drž se vlevo. Pravá 4, utáhne 2, dokola, kope. Pravá 4, dlouhá, 120. Levá 6. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 80. Přes horizont, levá 6, neřeš, levá 4, 120. Brzda, levá 4, kope, most, 80, levá 4, hodně utáhne, 100, poloviční. Pravá 5, krátká, 80, pravá 3, dlouhá, 100. Opatrně. Levá 5, krátká, most, levá 1, zúží, poloviční, utáhne, přes horizont, opatrně. Pravá 1, dlouhá, dokola, kope, 120. Bacha, bacha, levý vracák, dokola, most. Pravá 5. Pravá 4, přes horizont, levá mírná, 80. Levá 6, opatrně, pravá 6, levá 6, řízni, kope, opatrně, pravá 6, 70, pravá 6, kope, rozšíří, 120, pravá 6, přes horizont, 100, opatrně, pravá 4, drž se uprostřed, levá 4, přes horizont, 80, pravá 5, velké hrboli, brzdí levou, pravá 5, utáhne, 200, opatrně, kope, pravá 5, levá 5, rozšíří, 350, drž se uprostřed. Opatrně, pravá 5, 70, levá 4, brzda, pravá 1,
kope, most 120, bacha, utáhne. Uá, těsný, těsný. Levá mírná, skok, možná, 100, levá 5, poloviční, 150. Bacha, bacha, velký skok, drž se vlevo, skok, most, 120. Pravá 5, dlouhá, bacha, bacha, drž se vpravo, pravá 3, most, levá 3, zúží, přes horizont, venku pozor, pravá 6, rozšíří, 250. Levá 5, poloviční, přes horizont, 120. Pravá 6, pravá 5, krátká, 70. Pravá 5, krátká, bacha, bacha, pravá 3, utáhne, do. Levá 3, těžká, skok, zúží, pravá 2. Levý vracák. Pravá 5, zúží, velký skok, most, do. Pravá 2, levá 6. Levá 2, cíl. No. To docela šlo. To docela šlo, to bylo docela hezký. Se nalivat vodou, to nepichtil do toho ryby, no. Ale už je pozdě. Chat mě k tomu donutil prostě. Není jiná cesta. Trnácté místo, ale z kolika lidí? Z 36, no, tak to docela jde. Tak aspoň vodku, jo, to bych moc daleko nedojel asi. Jako minule jsem to zakončil Jackem, no, takže to noc je ještě mladá, víš co. Biskupice 2. Tak. Jsme taky jednou jeli. Vypít Jacka, no jasně. Jacka. Tady na kajaku. Jedna, jeď. Levá mírná, 120. Ježiši, tady je zase mlha, to se někdo zase vyřádil tady. Levá 100. Pravá mírná, 100. Pravá 5, minus 100. Levá 4, minus 250. Pravá mírná, 180. Bacha, pravá 2, utáhne, pravá 4. Levá 4, 60. Levá 1, dlouhá, drž se vpravo, 180. Ty vole, málem jsem ho trefil znova. Pravá 2, 200. To bylo fakt těsný. Pravá 5, 200. Bacha, pravá 2, zúží, 100. Levá mírná, 100. Bacha, pravá 3, řízni, levá 3, utáhne, zúží, 100. Přes horizont, 160. Přes horizont, 250. Levá 6, pravá 5, 100, pravá 4, 80, bacha, pravá 6, do, skok, levá 3, plus 200. Ale ne, proč? Levá 5, utáhne, kope, 80, pravá mírná, 250. Fakt kope. Pravá mírná, přes horizont, 250.
pravá 6, bacha, pravá 4, pravá 3, levá 3. Já se tam s tím noze bojím normálně. 70, levá 4, pravá 3, řízní, zúží, 70, levá mírná, 400. Bacha, retarder zleva, 70, levá mírná, 100. Krát. Proč jsem to takhle narval? Levá mírná, 120. Pravá 5, dlouhá. Přes horizont, 300. Retarder zprava, 60. Levá 6, 120. Ty retardéry nebyly úplně pravá na plána 5, teda. Pravá 5, poloviční, 100. Pravá 2, řízní, 50. Pravá 3. Levý vracák, 350. Levá 2, dlouhá, dokola. Pravá 2, řízní. Přes horizont, 200. Bacha, pravá 3, utáhne, 60. Pravá 5, dlouhá, 120. Levá 4, mínus, neřeš, 200. Přes horizont, do, levá 5, do, levá 3, kope, 140. Pravá 1, dlouhá, dokola. Levá 3, řízní, 80, bacha, pravá 3, utáhne, zúží. Cíl. Ty vole. Klasická dodávka. Bacha na dodávku, díky Pepo, díky. Řídil bych se tvojí radou, kdyby. To je klasická dodávka tady. A, Matis? Jo, co se stalo Matisovi tady? Máslo neklouzalo. Dvacítka. Kolika z 36 lidí, jo? A to tady nejsou ty DNFka ještě, a tak, no. Takže to bylo co? To bylo třetí lek, teda tohle dojete. A teď máme čtvrtý a máme kolik? 6. OK. Potrně s tím máslem. Já vím, máslo není máslo. A rama taky není máslo. Máslo je máslo, rama není máslo. Tak teď jsem úplně zmatený z toho. Teď už nevím, čí jsem normálně. Uhodná, chceme vidět plnou palbu. Že tu je perla. Tyjo, perla, to jsme kupovali, když jsem byl malej, tyjo, a už jsem to strašně dlouho neviděl, ale... Zavřít oči a nohu na podlahu, ale nehecujte mě, nehecujte. 3, 2, 1, jeď. 120. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, konec utáhne, 70, levá 6, 140.
přes horizont, 100, kope na most, pravá 3, dlouhá, pravá 6, 60, levá 2, dokola, přes horizont, levá 6, dlouhá, levá 5, dlouhá, 50, pravá 2, utáhne dokola, levá 5, řízí, pravá 4, 80, pravá 5, levá 6, do, přes horizont, pravá 5, levá 5, utáhne, 70, levá 5, řízí, pravá 5, řízí, kope, bacha, bacha, kope, pravá 1, řízí, 100, přes horizont, bacha, levá 2, utáhne, dokola, pravá 5, 140, kope, do, pravá 2, utáhne, do, přes horizont, 50, levá 5, 80, pravá 4, do, přes horizont, bacha, 100, levá 2, dokola, 140, levá 6, 40, pravá 5, kope, do, pravá 4, pravá 6, 60, levá 5, dlouhá, přes horizont, 70, klikaté, 100, pravá 5, do, klikaté, levá 6, pravá 6, do, přes horizont, levá 6, pravá 6, do, přes horizont, levá 4, řízí, přes horizont, pravá 3, řízí, levá 5, do, přes horizont, pravá 5, dlouhá, přes horizont, 160, kope, pravá 5, dlouhá, kope, pravá 6, bacha, bacha, levá 2, řízí, přes horizont, pravá 2, řízí, 100, levá 3, řízí, pravá 5, přes horizont, 100, levá 5, dlouhá, do, přes horizont, 120, pravá 6, bacha, bacha, přes horizont, levá 2, řízí, dokola, 80, pravá 2, řízí, dlouhá, přes horizont, pravá 5, 150. Ne. Pěkný byly ty vracáky zatím. Kope, levá 4, dlouhá, řízí, přes horizont, levá 5, dlouhá, 180. Levá 5, pravá 3, řízí, 120. Kope, do, pravá 5, 180. Kope, pravá 4, dlouhá, 100. Kope, levá 5, dlouhá, levá 5, 100, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 160, kope, levá 3, řízí, 40, pravá 2, řízí, dokola, přes horizont, levá 3, dlouhá, kope, 100, pravá 6, 150, pravá 6, pravá 5, dlouhá, 80, bacha, levá 4, do, přes horizont, pravý vracák, 140, levá 5, dlouhá, přes horizont, kope, 150, kope, do, pravá 5, 70, bacha, bacha, pravá 5, do, levá 4, do, přes horizont, levá 1, pravá 5, řízí, 200. Špatný rozpis.
levá 6, dlouhá, bacha, levá 4, přes horizont, do, pravý vracák, levá 4, řízni. Kope, do, pravá 4, dlouhá, 140, kope, levá 1, utáhne, 70. Pravá 4, dlouhá, kope, do, levá 6, pravá 5, dlouhá, 120, pravá mírná, 180, bacha, přes horizont, levý vracák, levá 6, 80, pravá 1, levá 6, do, přes horizont, za cílem, dobrý. Ale jo, dobrý, já tady mám svýho kolegu kokaina a já jsem spokojený. Dvě vteřiny za kokainem, pohoda, pohoda. Ale to, ale škoda, škoda přesně to, škoda přesně tam těch polohodin, no. Tam jsem pár vteřinek ztratil, mohlo to být ještě hezčí, ale jinak to, mi ty vracáky jako tady docela pěkně vycházely. Pikniku, ahoj, vítej. Ale zatím to jedu bez SRK. Takže jakoby za mě zatím spokojenost. I když tam jako byly dvě takové krizovky, kdy jsem vlastně to tam napálil do nějakého toho mostíku, nebo co to tam je. A bylo teda štěstí, že mě to nechalo pokračovat bez nějakého vaření a tak, to jsem docela koukal. Ale jako jinak jako dobrý, no. Nevím, jestli to bude na nějaký bodovaný umístění, ale jedu na co mám. Jaký krizovky, normální cheaty na nepěkný auto. Tak jo, Falko, no, máš pravdu. Pravá 5, levá 6, přes horizont 140, dokola, levý vracák 80. Horizont 120, pravá 6, levá 5, přes horizont, pravá 4, zúží, levá 5, 60, horizont, levá 4, krátká, pravá 3, levá 2, horizont, linie, dokola, dlouhá, pravý vracák, levá 3, pravá 3, utáhne, 1, levá 1, horizont, pravá 3, utáhne, 50. Ale ne, kolo jsem udělal. Levá 6, utáhne 3, mínus, horizont, brzda, levá 2, mínus, pravá 3, utáhne, přes horizont, 80, pravý vracák, horizont, levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne, levý vracák, 60, levá 2, pravá 3, utáhne, poloviční, zúží, levá 3, utáhne, dlouhá, 40, levá 4, utáhne, přes horizont, 50, horizont, lehká, pravá 5, mínus, 100, bacha, horizont, brzda, 40, levá 3, utáhne, 50, pravá 3, utáhne, přes horizont, zúží, dokola, levá 1, 40, pravá 3, zúží, levá 1, horizont, pravá 4, brzda, 40, pravá 2, 50, levá 1,
dokola, pravá jedna, dlouhá, 80. Horizont, pravá 6, utáhne, levá 4, pravá 6, přes horizont, kope, 100. Horizont, 80, brzda, pravý vracák, 80. Horizont, pravá 6, přes horizont, kope, levá 5, 100, brzda, levý vracák, 140. Dlouhá, pravá 6, přes horizont, kope, 70, horizont, brzda, dlouhá, levá 4, utáhne, 2, 80. Levá 6, utáhne, přes horizont, 60, pravá 4, mínus, do, přes horizont, zúží, do, dlouhá, levá 4, konec, utáhne, 2. Dokola, dlouhá, pravá 1, utáhne, 60. Horizont, 80. Pravá 3, 60. Levá 3, levá 5, do, přes horizont, 50. Levá 3, utáhne, minus, do, přes horizont, pravá 3, 50. Pravý vracák, horizont, levá 3, utáhne, 40. Pravá 3, utáhne, levý vracák, 40. Horizont, brzda, levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne, poloviční, levá 3, utáhne, 40, krátká, pravá 3, 40, levá 3, brzda, pravý vracák, 80. Nic. Levá 3, utáhne, pravá 1, poloviční, levá 1, pravá 3, 40, dokola, dlouhá, levý vracák, horizont, pravá 2, levá 4, pravá 4, otevírá, horizont, 50, pravá 5, 160, levá 4, utáhne, 50, levá 3, utáhne 2, přes horizont, pravá 1, horizont, 50, poloviční, levá 3, utáhne, pravá 2, levá 1, pravá 1, zúží, 180, dlouhá, dlouhá, levá 3, otevírá, do cíle. Cíl, dáme to ještě jednou. Dobře, hele, tak když není vedle mě kokain, jo, tak je tam the coke. Pěkníku, ty jsi ještě nejel, jo? Tak to je další člověk, ty prděl, nás tam bude snad 50 normálně. Drift King, jo, tohle je docela dobrá driftovačka, no. Matys dojel do cíle, váš tým má první dvě místa. No, bacha na ně, na másla. No, takže jsem tady těsně za kokainem. Na 13. místě zatím, jo. 25 lidí, kteří jsou zapsaní v cíli už. Takže zatím to je takový, řekněme, klidný střed. A víš jo.
Když opravit ne. Pojď se to. Peklo. Tak snad to nebude takový peklo, jak se dá. A mě jakoby paradoxně to peklo až takový peklo jako nepřišlo. Ale tady to obrácený možná, možná je trošku horší, no. Pěkniku, čau čau, měj se a přeju taky, abys dobře dojel, jestli zítra pojedeš. Jedna, jeď. 120. Pravá 5. Levá 4. 70. Klikaté. Pravá 6. Bacha. Gumu proříznutou. Dlouhá, utáhne, řízni. Levá 2. Utáhne, poloviční. 50. Pravá 2. Utáhne, poloviční. 50. Levá 2, dlouhá, vynáší, otevře, utáhne, 60. Pravá 3, dlouhá, utáhne, 100. Levá 2, utáhne, dlouhá, 70. Pravá 4, opatrně, levá 2, dlouhá, otevírá, 80. Pravá 5. Pravá 3, utáhne, 140. Levá 3, dlouhá, utáhne 2, 70. Doprčic. Pravá 4, utáhne, chyby, 80. Levá 6. Pravá 4, utáhne na šotolinu, levá 3, opatrně, vrot. Levá 4, pravá 3, zúží, 200. Levá 5, dlouhá, 60, pravá 4, 100. Levá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, pravá 5, hodně dlouhá, konec, utáhne, 100. Pravá 6, 100. Levá 3, utáhne 2. Pravá 2, dlouhá, utáhne, levá 4, 100. Levá 2, řízni, utáhne. Pravá 3, utáhne 1, venku pozor. Levá 2, utáhne, krátká, pravá 3. Levá 2, utáhne, řízni, 80. Pravá 3, dlouhá, 120. Pravá 3, utáhne, 140. Levá 2, utáhne, řízni, pravá 5. Levá 3, utáhne, poloviční, pravá 3, 50. Pravá 3, dlouhá, 100. Pravá 5, levá 4, zúží, 100. Pravá 5, levá 4, 50, pravá 3, utáhne, poloviční, opatrně, 60, levá 3, dlouhá, pravá 6, klikaté, levá 3, utáhne, 180, pravá 6,
Bacha, levá 4, řízni, zúží, pravý vracák, neřeš, 80. Pravá 5, levá 5, 120. Pravá 6, dlouhá, pravá 3, 50, pravá 3. Levá 2, řízni, 60. Pravá 5, dlouhá, 80. Opatrně, levý vracák, neřeš, 80. To je blbec. Levá 4, zúží, pravá 4, levá 5, reklamace, chyba organizátora. Levá 3, řízni, 50, krátká, pravá 4, divák v zakázaném prostoru. Levá 4, 50, pravý vracák, neřeš. Levá 3. Pravá 2, levá 3, neřeš, pravá 5, 60. Opatrně, levý vracák, neřeš, 60, pravá mírná. Levá 6, pravá 4, levá 3, poloviční, pravá 5, 100. Levá 2, řízni, opatrně, pravý vracák, neřeš, 40. Pravá 3, 80, opatrně, levý vracák, neřeš, 100. Ne, to si děláš prdel. Ne. To mě vede. Pravá 5, utáhne, dlouhá, pravá 3, utáhne, opatrně. Levý vracák, neřeš, 50. Levá 3, řízni, 60, opatrně, pravý vracák, neřeš, levá mírná, 140. Já fakt zapomínám, že mám ustřelenou zadní pneumatiku. Proto mě to takhle levá 5, přetáčí. Řízni, 120. Pravá mírná. Za cílem, dobrý. Nic moc. Ale zase je tam kokain, no. Toho se prostě nezbavím. Volvo, čau. Jsem řekl, že to peklo není až takový peklo a nakonec to docela peklo bylo teda, no. Bohužel. A je blbý, tady jsem ztratil hodně kvůli těm zákům. Tady Standa s jedním eserkem, už mě dohání, ale... To mě tam dá, no. Mlínky, to bude sranda. Ještě s ustřeleným kolem, no. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 5, 100. Opatrně, levá 4, 50, pravá 6, 140. Skok. Levá 5, 70, pravá 6,
80. Levá mírná, 70. Levá mírná, 140. Drž se uprostřed. Pravá 3, 120. Levá mírná, 40. Pravá mírná, 80. Levá mírná, drž se uprostřed. Levá 2. Levá mírná, 100. Pravá 5, 50. Pravá 6, 100. Pravá mírná, 80. Levá mírná, 140. Pravá mírná. Pravá 6, 140. Drž se uprostřed. Levá 4. Levá 6, 70. Pravá mírná, 100. Klikaté. Levá 5, 60. Pravá 4, drž se uprostřed. Do. Levá 3, 100. Pravá mírná, 70. Levá mírná, 70. Levá 6, 60. Pravá 5, 100. Levá mírná, pravá mírná, 50, levá mírná, 100, pravá 6, 50, pravá mírná, kope. Pravá 4, levá mírná, 50, pravá 6, 140, pravá mírná, skok, levá 5, pravá 6, 50, klikaté. Pravá mírná, levá 4, 70. Levá mírná, 100. Pravá mírná, 100. Levá mírná, 60. Pravá 6. Levá 6, 60. Pravá mírná. Levá mírná, 40. Levá mírná, 50. Pravá 5. Pravá mírná, 100. Pravá 6, 70, levá mírná, pravá 6, 80, levá 5, 100, levá 6, skok, 50, pravá 3, 40, levá mírná, 70, pravá 5, 80, levá mírná, 120. Levá 5, klikaté. Pravá mírná, levá mírná, 80. Pravá mírná, levá mírná, 60. Pravá mírná, 100, opatrně. Kope, pravá 5, 60. Levá 6, 160. Kope. Pravá 5, kope, 60. Pravá mírná, kope, levá mírná. Cíl, dáme to ještě jednou. Dobrý den, tak tohle jsem normálně zajel líp, než jsem si myslel, jako jo. Na to, že ten rozpis tam teda byl celkem na party. Jedna asi ze dvou, na který jsem si ten rozpis neudělal, no. To je dělal 11. místo, to je. Na mě je to fakt dobrý. I na Pepu jenom 2 vteřiny jsem ztratil. 25. No. Klidnej střed, jak říkám. Kaň za mnou,
Takže dobrý. Držíme basu. Ty mlínky. To je jako dvakrát za sebou, jo. No dobře, no, máme to natrénovaný. Proč ne? Jo, ve tmě ještě, výborně. 3, 2, 1, jeď. Pravá 5, stop. Opatrně, levá 4, 50, pravá 6, 140. Skok. Levá 5, 70, pravá 6, 80. Levá mírná, 70. Levá mírná, 140. Drž se uprostřed. Pravá 3, 120. Levá mírná, 40. Pravá mírná, 80. Levá mírná. Drž se uprostřed. Levá 2. Levá mírná, 100. Pravá 5, 50. Pravá 6, 100. Pravá mírná, 80. Levá mírná, 140. Pravá mírná. Pravá 6, 140. Drž se uprostřed. Levá 4, levá 6, 70. Pravá mírná, 100. Klikaté, levá 5, 60, pravá 4, drž se uprostřed, do, levá 3, 100, dobrý, nejsou to diváci, pravá to je důležitý. Pravá mírná, 70, levá mírná, 70, levá 6, 60, pravá 5, 100. Levá mírná, pravá mírná, 50. Levá mírná, 100. Pravá 6, 50. Pravá mírná, kope. Pravá 4, levá mírná, 50. Pravá 6, 140. Pravá mírná, skok. Levá 5. Pravá 6, 50. Klikaté. Pravá mírná, levá 4, 70. Levá mírná, 100. Pravá mírná, 100. Levá mírná, 60. Pravá 6. Levá 6, 60. Pravá mírná. Levá mírná, 40, levá mírná, 50, pravá 5, pravá mírná, 100, pravá 6, 70, levá mírná, pravá 6, 80, levá 5, 100, levá 6, skok, 50, pravá 3, 40, levá mírná, 70. Pravá 5, 80. Levá mírná, 120. Levá 5, klikaté. Pravá mírná, levá mírná, 80.
pravá mírná, levá mírná, 60, pravá mírná, 100, opatrně, kope, pravá 5, 60, levá 6, 160, kope, pravá 5, kope, 60, pravá mírná, kope, levá mírná, za cílem, dobrý. Dobrý, přežil jsem dvakrát mlinky. To beru jako úspěch. A ještě v té tmě to je jako docela náročný. Jako jel jsem to hodně na jistotu. Dobrý, kokaina mám za sebou. Od toho musíme teď držet z dosahu. Tak, 12. místo. 12. místo ze dvou. Dobrý, takže je tu 10 horších jezdců ještě. Paráda. Jak to vypadá tady? 43 sekund. Velký rozestup. Aha, zase to peklo. To se mi vůbec nechce. O peklu. Turec, Uhorná, Halenkovice, Powerstage, Svince. No tak si dáme peklo. To peklíčko. Dva, jedna, jeď. 120, pravá 5, levá 4, 70, klikaté, pravá 6, bacha, pravá 2, dlouhá, utáhne, řízni, levá 2, utáhne, poloviční, 50. Pravá 2, utáhne, poloviční, 50. Levá 2, dlouhá, vynáší, otevře, utáhne, 60. Pravá 3, dlouhá, utáhne, 100. Levá 2, utáhne, dlouhá, 70. Pravá 4, opatrně, levá 2, dlouhá, otevírá, 80. Pravá 5, pravá 3, utáhne, 140. Levá 3, dlouhá, utáhne 2, 70. Pravá 4, utáhne, 80. Levá 6, pravá 4, utáhne, na šotolinu, levá 3, opatrně, brod. Levá 4, pravá 3, zúží, 200. Levá 5, dlouhá, 60, pravá 4, 100. Levá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, pravá 5, hodně dlouhá, konec, utáhne, 100. Pravá 6, 100. Levá 3, utáhne 2. Pravá 2, dlouhá, utáhne. Levá 4, 100. Levá 2, řízni, utáhne, pravá 3, utáhne 1. Venku pozor. Levá 2, utáhne, krátká, pravá 3. Levá 2, utáhne, řízni, 80. Pravá 3, dlouhá, 120. Pravá 3, utáhne, 140. Levá 2, utáhne, řízni, pravá 5.
Levá 3, utáhne, poloviční, pravá 3, 50. Pravá 3, dlouhá, 100. Pravá 5, levá 4, zúží, 100. Pravá 5, levá 4, 50. Pravá 3, utáhne, poloviční, opatrně, 60. Levá 3, dlouhá, pravá 6, klikaté, levá 3, utáhne, 180, pravá 6, bacha, levá 4, řízni, zúží, pravý vracák, neřeš, 80, pravá 5, levá 5, 120. Pravá 6, dlouhá. Pravá 3, 50. Pravá 3, levá 2, řízni, 60. Pravá 5, dlouhá, 80. Opatrně, levý vracák, neřeš, 80. Levá 4, zúží, pravá 4, levá 5, 50. Levá 3, řízni, 50, krátká, pravá 4, levá 4, 50. Pravý vracák, neřeš, levá 3. Pravá 2, levá 3, neřeš, pravá 5, 60. Opatrně, levý vracák, neřeš, 60. Pravá mírná, levá 6, pravá 4, levá 3, poloviční, pravá 5, 100. Levá 2, řízni, opatrně, pravý vracák, neřeš, 40. Pravá 3, 80, opatrně. Levý vracák, neřeš, 100. Pravá 5, utáhne, dlouhá. Pravá 3, utáhne, opatrně. Levý vracák, neřeš, 50. A dobrý, dobrý, strom ještě dobrý, ty vole, okay. Ne, ne. Levá 3, řízni, 60, opatrně, pravý vracák, neřeš, levá mírná, 140. Levá 5, řízni, 120. Pravá mírná. Cíl. Ty vrtěl celou dobu? Celou dobu to jedu krásně, ty brdě, a tady těch posledních metrů, jak kdyby mi někdo namazal máslem. Je, ahoj Matizy, čau, jak je? Tak, peklo mám za sebou. Dobrý je, že to bylo mnohem lepší než ten první průjezd, kde jsem trefil dva diváky. I když teda v tom... Jo, přinášíš mi štěstí trošku. Ale jako oproti tomu prvnímu průjezdu to bylo úplně superový. Sice jako čas nic moc, ale netrefil jsem diváky, jo, tam byl problém. Já divák. To není dobrý. Jo, hele, tady už začínají odpadávat některý ty kluci, co dostali ty SR-ka, že jo, Jack a tak. Sorač, moje jsem vyčerpal dnes. No dobrý, hele, desítka. 21. Pak jsou tam nějaký DNFka. Uvidíme, hele, třeba z toho nějaký ten malinký bodíček bude nějaký. Já budu rád tady jakoby, i kdyby to byl jeden bod, tak budu nešťastný.
Samozřejmě ještě není konec, jo, bacha, pořád ještě může to SR-ko přijít taky. Jsou celkem OK RZT, no právě, to je někdy zrádný, jako říkáš si, že to je OK. A mě právě pak ty RZT, které jsou jakože OK, tak mě vybízejí k tomu, abych tam měl prostě pilu. Zvlášť, když je to třeba RZ, kterou máme nějak jako třeba najetou. A pak to jedu na hraně a zbytečně třeba tam něco zahodím. 3, 2, 1, 50, horizont, levá 6, dlouhá, 120. Dokola, pravý vracák, 100. Je to zloděj, mazanej. Pravá 5, levá 6, přes horizont, 140. Dokola, levý vracák, 80. Horizont, 120. Pravá 6, levá 5, přes horizont, pravá 4, zúží, levá 5, 60. Horizont, levá 4, krátká, pravá 3, levá 2, horizont, linie, dokola, dlouhá, pravý vracák. Levá 3, pravá 3, utáhne, 1, levá 1. Horizont, pravá 3, utáhne, 50. Levá 6, utáhne 3, mínus, horizont, brzda. Levá 2, mínus, pravá 3, utáhne, přes horizont, 80. Pravý vracák, horizont, levá 3, utáhne. Pravá 3, utáhne, levý vracák, 60. Levá 2, pravá 3, utáhne, poloviční, zúží, levá 3, utáhne, dlouhá, 40, levá 4. Levá 4, utáhne, přes horizont, 50, horizont, lehká, pravá 5, mínus, 100, bacha, horizont, brzda, 40, levá 3, utáhne, 50, pravá 3, utáhne, přes horizont, zúží, dokola, levá 1, 40, pravá 3, zúží, levá 1, horizont, pravá 4, brzda 40, pravá 2, 50, levá 1, dokola, pravá 1, dlouhá, 80. To je mrcha. Už jsem chtěl moc. Horizont, pravá 6, utáhne, levá 4, pravá 6. Přes horizont, kope, 100. Horizont, 80. Brzda, pravý vracák, 80. Horizont, pravá 6. Přes horizont, kope, levá 5, 100. Brzda, levý vracák, 140. Dlouhá, pravá 6, přes horizont, kope, 70, horizont, brzda, dlouhá, levá 4, utáhne, 2, 80. Levá 6, utáhne, přes horizont, 60, pravá 4, mínus, do, přes horizont, zúží, do, dlouhá, levá 4, konec, utáhne, 2, 40, dokola, dlouhá, pravá 1, utáhne, 60. Horizont 80, pravá 3, 60, levá 3, levá 5, do, přes horizont, 50, levá 3, utáhne, mínus, do, přes horizont, pravá 3, 50, pravý vracák, horizont, levá 3, utáhne, 40, pravá 3, utáhne, levý vracák, 40, horizont, nechtěl jsem ho trefit, nechtěl. Utáhne, pravá 3, utáhne.
poloviční, levá 3, utáhne 40, krátká, pravá 3, 40, levá 3, brzda, pravý vracák, 80. Levá 3, utáhne, pravá 1, poloviční, levá 1, pravá 3, 40, dokola, dlouhá, levý vracák, horizont, pravá 2, levá 4, pravá 4, otevírá, horizont, 50, pravá 5, 160, levá 4, utáhne, 50, levá 3, utáhne 2, přes horizont, pravá 1, horizont, 50, poloviční, levá 3, utáhne, pravá 2, levá 1, pravá 1, zúží, 180, dlouhá, dlouhá, levá 3, otevírá, do cíle. Cíl. No zase škoda, škoda jedný prostě takový chybičky, která mě stála třeba 5 vteřin. Mohl jsem být prostě někde třeba plus minus tady. Věční přetočení zase. Jsem přemotivovaný. No hele, už je to 9. Postupně ukrájím ještě. Jo, nebudeme opravovat. A karoserie není třeba. Tak, úhorná 2. Jeď, 120, pravá 5, dlouhá, přes horizont, konec utáhne, 70, levá 6, 140, přes horizont, 100, kope na most, pravá 3, dlouhá, pravá 6, 60, levá 2, dokola, přes horizont, levá 6, dlouhá, levá 5, dlouhá, 50, pravá 2, utáhne do kola, levá 5, řízni, pravá 4, 80, pravá 5, levá 6, do, přes horizont, pravá 5, levá 5, utáhne, 70, levá 5, řízni, pravá 5, řízni, kope, bacha, bacha, kope. Pravá 1, řízni, 100. Přes horizont, bacha, levá 2, utáhne do kola. Pravá 5, 140. Kope, do, pravá 2, utáhne, do, přes horizont, 50, levá 5, 80. Pravá 4, do, přes horizont, bacha, 100, levá 2, do kola, 140. Levá 6, 40, pravá 5. Kope, do, pravá 4, pravá 6, 60.
Levá 5, dlouhá, přes horizont, 70, klikaté, stop. Pravá 5, do, klikaté, levá 6, pravá 6, do, přes horizont, levá 6, pravá 6, do, přes horizont, levá 4, řízni, přes horizont, pravá 3, řízni, levá 5, do, přes horizont, pravá 5, dlouhá, přes horizont, 160, kope, pravá 5, dlouhá, kope, pravá 6, bacha, bacha, levá 2, řízni, přes horizont, pravá 2, řízni, stop. Levá 3, řízni, pravá 5, přes horizont, stop. Levá 5, dlouhá, do, přes horizont, 120, pravá 6, bacha, bacha, přes horizont, levá 2, řízni, dokola, 80. Pravá 2, řízni, dlouhá, přes horizont, pravá 5, 150. Kope, levá 4, dlouhá, řízni, přes horizont, levá 5, dlouhá, 180. Levá 5, pravá 3, řízni, 120. Kope, do, pravá 5, 180. Kope, pravá 4, dlouhá, 100. Kope, levá 5, dlouhá, levá 5, 100. Pravá 4, dlouhá, přes horizont, 160. Kope, levá 3, řízni, 40, pravá 2, řízni, dokola, přes horizont. Levá 3, dlouhá, kope, 100. Pravá 6, 150. Pravá 6. Pravá 5, dlouhá, 80. Bacha, levá 4, do, přes horizont, pravý vracák, 140. Levá 5, dlouhá, přes horizont, kope, 150. Kope, do, pravá 5, 70, bacha, bacha, pravá 5, do, levá 4, do, přes horizont, levá 1, pravá 5, řízni, 200. Levá 6, dlouhá, bacha, levá 4, přes horizont, do, pravý vracák, levá 4, řízni. Kope, do, pravá 4, dlouhá, 140. Kope, levá 1, utáhne, 70. Pravá 4, dlouhá, kope, do, levá 6, pravá 5, dlouhá, 120. Pravá mírná, 180. Bacha, přes horizont, levý vracák, levá 6, 80. Pravá 1, levá 6, do, přes horizont. Za cílem, dobrý. To nebylo úplně špatný tohle. Docela hezky proletěný. Na moje poměry. Žádný výraznější problém. Prvý místo, 5.59 šlo, 5.51, standard 5.49, 10 sekund na standu, to je OK. Tady na Matize 13. Ale dobrý, hele, ze 20 lidí, co to projelo, prvý místo beru.
Tak celkově devátý zatím teda, no. Tak Halenkovice. Naopak Power Stage. Levá 4, zúží, poloviční, pravá 5, 200. Levá 5, utáhne, zúží, pravá 3, pravá 5. Utáhne 3, zúží, 70. Levá 1, dlouhá, 80. Pravá 1. Levá 4. Přes horizont, levá 5, dlouhá, levá 3, utáhne, 100. Pravá 4, 40. Do prdele, co tam je? Pravá 1, levá 4, 50. Levá 1, 40. Pravá 4, zúží. Levá 5, pravá 2, 40. Přes horizont, 40. Levá 4, 60. Ah, Falco. Tady je Falco, já jsem zapomněl zdravit Falca normálně dneska. Teď mi to došlo. 40, levá 4, 60. Na šotolinu, pravá 3, zúží, 160. Klikaté, 300. Přes horizont, 150. Levá 6, levá 3, zúží, 100. Pravá mírná, 100. Pravá 2, řízni, 80. Levá 5, dlouhá, 100. Na šotolinu, pravá 3, zúží, neřeš, levá 4, 160. Pravá 2. Cíl, dáme to ještě jednou. Panda je blázen. Kde on vůbec dostal to SR-ko? On dostal naštěstí jenom jedno, no. Na nějaký lepší trati, kde třeba není taková penalta velká, no. Což je samozřejmě dobře pro náš tým. Je to teda trochu ostuda pro mě, že Stan nemá SR-ko, já ho neporazím ani tak. Nechanice, no. Jo, vlastně on to nechal hned v té trojice, myslím. Máš pravdu. No a Power Stage. Já nepotřebuju. Takže penalizaci? Děláš si prdel?
tam měli 3 minuty a měli čas asi 9. Nebo jsem blbě koukal. No tak to už nemusím tu power stage jezdit ani. Jsem 74 penalizaci. Já jsem blbec. Ne, já to můžu ještě vypnout teďko. Rada manažera. Jo takhle, ono to bylo naopak. Dvojka chladič. Dvojku nepotřebuju. Já jsem si totiž poplet ty dvě kolonky, já jsem myslel, že mám tam jak mi ubíhá ten čas, že tam mám nějakých těch necelých 10 a že 3 minuty jsou opravy a ono to bylo naopak, 3 minuty byl servis a... Aby, tak na zdraví. Mi došla voda. Tam to budu muset zakázat. Jeď, 50, pravá 2, neřeš, klame, 250. Tak kdeže zůstaneš stát na startu? Pravá 5, pravá 4, 100, levá 4, 60, levá 5, bacha, do retarder zleva, 200. Balík nebalík, prostě levá jedu. Šest, 100, pravá 6, dlouhá, utáhne, 100, opatrně, levý vracák, 140. Ale jeď. Pravá 4, levá 5, pravá 6, levá 3, venku pozor, rovně, 70, levá 6. Velký skok, 50, bacha, retarder zprava, 60, levá 2, neřeš, 80. Krátká, pravá 5, 70, pravá 6, 50, krátká, levá 5, do pravá 2, neřeš, 180. Levá 3, utáhne, pravá 4, 80. Opatrně, levá 2, zúží, most, 120. Levá 4, dlouhá, utáhne, 350. Opatrně, pravá 4, do levý vracák, neřeš, 250. A viděli jste to, byl jsem chvíli pátý. Pravá 5, pravá 4, neřeš, 100, levá 4, 60, levá 5, do retarder zleva, 180. Krátká, levá 6, 70, pravá 6, 70, pravá 5, 100, bacha, levý vracák, neřeš, 120. Krátká, pravá 4, levá 5, pravá 6, levá 3, venku pozor, 80, bacha, bacha, brzda, pravá 2, neřeš, klame. Cíl, dáme to ještě jednou. To je vůl.
Tak jo, nachytal jsem se, nachytal jsem se. Neposlouchá, no, neposlouchá. Nevadí, no, nevadí. Ale jsem v cíli, přesně tak, jsem v cíli, nemám žádný SR-ko. Bylo to teda jako někdy vo Fous. Ale to, mi přišlo tady, jak jsem tam jel ty balíky tomu retarderu, že hrozně jako lehce jsem je odstrčil, že bych je mohl normálně možná projet úplně, ty brdy. Hele Pepo, dobrou noc, díky moc, že jsi se tady díval dneska na to moje snažení. A zase někdy, u nějakého stupu. No, takže zatím průběžně 9. místo 19 lidí, co jsou úplně v cíli. Tak uvidíme, co to dá na konci potom, no. A slomaže pěkně, ty brdě, no.